Dobrý den, podívejte se na nový týdeník televize Obr. Den s antikou mohli zažít návštěvníci františkánského kláštera v Hostinném. Tentokrát to nebyly jen komentované prohlídky galerie a interaktivní audiovizuální projekce v rámci stálé expozice. Do programu se tentokrát mohli zapojit i sami návštěvníci. Mohli třeba vyzkoušet některé olympijské disciplíny, výzbroj a výstroj gladiátorů, vyrobit si římskou lampu nebo ochutnat antické pokrmy. Jako kouzelným strojem času mohli cestovat návštěvníci 15. září na akci františkánského kláštera s názvem Den s antikou. Vrátili se do dob starého Říma, a to nejen v expozicích muzea a prostřednictvím komentovaných prohlídek. Mohli vyzkoušet, jak se obléká chiton, peplos nebo toga. Zručnější návštěvníci vyráběli a zdobili římskou lampu. K římské kultuře patří samozřejmě olympiáda, proto tu nechyběly také sportovní disciplíny. Málo kdo odolal antickému občerstvení a nemyslete si, že tu byly jen olivy. Našla se i spousta dalších pochoutek. Na návštěvě starého Říma samozřejmě nejvíce lákají souboje tehdejších válečníků. Návštěvníci poznávali jejich výzbroj i výstroj. Já bych začal tamhle ze strany kolegou Golenem. Ten představuje gladiátora, kterému se říkal Trák. Jak vidíte, jako jediný z nás tady má menší štít, má malinký čtvercový štít. To je důležité, proč o tom mluvím, poněvadž ty malé štíty, tak celá kategorie vlastně gladiátorů s dalšími malými štíty, tak těm se říkalo takzvaný parmulári. Na co se však nejvíce těšili děti, to byly pravé gladiátorské zápasy. A aby byl zážitek dokonalý, mohli si mladí zápasníci gladiátorské zápasy i sami užít. Den s antikou se vydařil. Organizátoři dokázali spojit moderní prvky interaktivní audiovizuální projekce s praktickými ukázkami života starých Římanů a vytvořit pro všechny věkové skupiny návštěvníků dokonalou iluzi antického světa. A to byl hlavní cíl. Další akcí ve františkánském klášteře byla tentokrát výstava fotografií s názvem Sagrada Familia. 21. září mohli návštěvníci na vernisáži obdivovat fotografie ateliéru Hellas. Sagrada Familia je pro milovníky architektury i umění známým pojmem. Ti, kteří navštívili Barcelonu, jsou tímto jedinečným svatostánkem slavného stavitele Gaudího fascinování. To samé se stalo fotografům ateliéru Hellas, které hned po hudebním úvodu představil Matěj Hanč. Tato výstava vznikla v ateliéru Hellas, který je složen z dvou osobností, z dvou fotografů, Heleny Latislavové a Zdeňka Santera, kteří jsou taky mimo jiné životními partnery. A to spojení, podle mě, i to fotografické je trošku unikátní, protože většinou ti fotografové jsou takový solitéři, kteří rádi pracují sami a rádi vyjádří vlastně ty myšlenky, které jsou uvnitř a nenechají se ovlivňovat nikým jiným, ale vytvoříte takhle krásně spolu, vytváříte úžasné soubory fotografií. Zdeněk Santer se pak ujal slova a přiblížil okolnosti vzniku kolekce fotografií architektonického divu světa. Nás jako Sagrada Familia oslovila úplně trošičku z jiné strany, z jiného pohledu, jako fotografy, kteří se dostali čirou náhodou do Barcelony. A od toho okamžiku, kdy jsme vlastně se dostali do Barcelony, tak jsme úžasní fandové celého tohoto seskupení tamté směsice lidí. Vernisáž byla velmi příjemná a fotograf se mohl návštěvníkům pochlubit i životním jubilem své maminky, která ho vždy podporovala. A jestli mě dovolíte, tak já bych trošku taky ještě z toho udělal takovou polorodinnou záležitost. Mojí mamince včera bylo 90 roků, to je tato dáma tady sedící. Díky ní v podstatě tady jsem. Pro ty z vás, kteří se chtějí podívat na Gaudího stavbu objektivem fotografů, ale i pro ty, kteří obří katedrálu už navštívili nebo se jí navštívit chystají, je výstava otevřena ve františkánském klášteře do 23. listopadu. V úterý proběhlo v Hostinném slavnostní pasování nových žáků Krkonošského gymnázia a střední odborné školy. Já mám vlastně první příležitost vás přivítat v novém školním roce, protože je to takové
chaotické zatím lítání mezi vrchlavým a hostím. Všem studentům vám přeju hodně síly, pevné nervy, hodně úspěchu a vám novým žákům, ať se vám u nás líbí, ať se vám daří ve škole, kdybyste něco zanedbali, tak to samozřejmě hned dožeňte. A ať ten školní rok zvládneme bez nějakého zaváhání. Žáci a učitelé se shromáždili v prvním patře před společenskou místností, kde probíhalo pasování mečem. Třídy Primy, Kvinty a první S slavnostně pasovali zástupci z nejstaršího ročníku Kvarty, Oktávy a čtvrté S. Na památku dostali žáci od třídních učitelů diplom. Venkovní koncerty festivalu Tóny v parku v Hostinném skončily a tak se hudba opět stěhuje pod střechu. Prvním takovým koncertem byl hudební večer s názvem Folkáči na tahu. Možná si návštěvníci, když se usadili v bývalé kostelní kapli františkánského kláštera, mohli říci, jak se folkové písničky mohou hodit do majestátního prostředí s antickými sochami. Vykřičet se ze svýho steku, ze závislosti na návratech. Hned, když zazněla první folková písnička, ale poznali, jak se tato zdánlivě nesourodá prostředí doplňují. Koncert s názvem Folkáči na tahu vytvořil pro návštěvníky příjemný sobotní večer. A to už byla poslední reportáž týdeníku. Přeji krásný týden a nashledanou.